Hey road, calling me, tell me what you've got today for me to see. Hey road, play for me, yes I love you smoke. Ahoj, já vítám u 12. pokračování Speedy County. Máme tady další pokračování, který natáčím hned po předchozím díle, protože jsem se rozhodl trošku s tím pohnout. My potřebujeme dneska se dostat k tomu Stone Crusheru, jak název napovídá. Děkuji za vaši podporu a přízeň předchozích epizod a jdeme dneska na to. Já už jsem se tady teda připravil zase klasicky boardy, protože boardy je v tuto chvíli, jak už víme z minulých epizod, asi naše nejvýdělečnější komodita. Myslím si, že jejich cena teď celkem razantně stoupla, protože se dostáváme přes 30 000 za jeden kontajner. Takhle, nevýhoda je, že mám celkem prázdný sklad a boardy už tu nemám. Ale výhoda je, že pila jede furt a přece jenom mám doplněný veškerý sklady produkci a není nic, co by nám teď ty boardy nějakým způsobem, na co bychom je potřebovali. Tak proč je vlastně neprodat? Hlavně se chci dostat k tomu Stone Crusheru. Myslel jsem si, že počkám ještě den, jednu noc, že to třeba víceméně nechám na siláži. Ale pak jsem se rozhodl, že na co čekat, natáčet, vydávat a hlavně ten Stone Crusher bude na delší dobu zase nebo na pár epizod. Jedna zase z posledních staveb, protože pak už ten koloběh v podstatě uzavřeme. To je celý kolem, to se celý furt točí kolem toho Diesel Factory a kolem toho... A počkej, tady to máme nějaké... Tak. No, když se to načte, tak to asi nic, jdem to prodat, protože to by nám měl dát teda, pokud dobře počítám, ke 100 tisícům, takže bychom měli mít 280 a Stone Crusher stojí 235, čili úplně akorát. Tak, jdeme. Tak, jsme tady, počkej, já to tady budu muset vyložit Z-kem. Pauza, unload, Z-ko, jasný. Unload, tak, takže kolik? No já myslím, že 280 bych měl mít radikálně. Na. Up. 37, no to je bomba, teď ta cena šla úplně brutálně, podívej se na to, 37,40, to je úplná pecka, ty bro, co víc si přát, tak, 328 tisíc, takže to je úplná pecka, teď potřebujeme ten Stone Crusher, teda, který už slibuju, nevím kolik dílů, ale 3-4 bratrů, poctivý to bude, teď otázka zase, počkej, kde je, tady, Factory, Steel Stone, dvojka, 235 tisíc, teď ale otázka, kde ho zase postavit, jo? On teda není zaplať pámbu tak velký, oproti třeba mě by se, jo takhle, potřebujeme, vlastně na to budeme potřebovat, tady by se jako taky teoreticky nestratil, no, možná tady nebyl špatný. Místo by tu bylo, tady to vykácet, no ještě tady se by vadili ty, tady by vadili, jo, tady se nabízí, protože já nebudu potřebovat diesel a vlastně ve finále ho potřebuji kvůli ty Glue Factory, protože tady budeme zpracovat veškerý jako kamenivo a kalcium a tady ty karbony, a ještě jsou tam nějaký, jakoby takovýhle ty směsi z toho. To znamená, že buď by to bylo dobrý teda dát tady, aby jsme to zkompletovali. Tady bych si to jako třeba dokázal klidně představit, ale možná to se přesuneme, zkusím se přesunout takhle. To je tady nějaký to. Zkusím se přesunout v rychlosti, tak. Tady na svůj pozemek. A my jsme to možná jako líbilo upili, jo? Já nechci úplně to, ale se nelze umístit, no ale prečo? Takhle jako snížil, aby se mi to jako třeba líbilo někde v těchto místech. Já bych si to pak potom samozřejmě postupně upravil. Tady by se to vyhřezlo. On to sem prostě neveme, no to je jasné. Formace selhala, tady je to vela kopcovité, vela. No, pak už se tu nabízí jenom tady ty klasický. No, tady u týpily prostě není místo, no. Ještě tady teda by se to docela možná bych... tady, hele, naproti. Tady naproti, to je flek asi jako blázen. To je flag jak víno, jo, tady naproti bude Stone Crusher. To bude další naše fabrika, hele. To je můj pozemek, stejně jak jsem na tom s tím pozemkem, ale tam asi bych to viděl, no.
Já tam sice teda, jak říkám, no jsou dvě možnosti, no je to na diesel, je to na Stonecrusher, tak no, když to postavím tady, tak budu moc dobře dovážet diesel k tomu, bude to kousek, ale zase stejně budu muset přes jakoby celou mapu až do Forestry s tím Calcium, no. Zase naopak, když to budu mít u dřevárny, tak budu muset daleko jezdit s dieslem, takže ono mi to jakoby vyjde asi na stejně, jde o to, kde to bude hezčí, ale tam, tady myslím, že tady, počkej, já se ještě kouknu na to X-ko, jo, ale já to dokonce fakt koupil, tohle je můj pozemek, já si myslím, že s tímhletím traktorem, co máme, s tím, je to i blízko štěpek, ale do toho jdu, já to tam vykácím, to si udělám mimo, do toho vás vůbec nebudu jako nějakým způsobem zahrovat a postavíme to tam. Já si myslím, že teď jsem to rozhodl, tam se to i rozbočuje ta křižovatka a tam to bude dobrý, jdu na to. Tohle by mělo stačit na vyčištění prostoru, zavezeme štěpky, aspoň jako bonus toho mám ty štěpky, no bylo by to asi efektivnější házet do té pily, no ale tak co zase. Tak důležité je vlastně tady ale udělat ten Stonecrusher, o to tu běží, tak pojďme, Stonecrusher. Tak, hele, prdím na to, prostě bude tady takhle, tady, no jo, krásně, a spojil se mi to s tou cestou. To nevím, jestli jsem úplně chtěl, zase se to udělal, jo, takhle bych to asi i nechal. Ale tady bych potřeboval tu cestu, doufám, že mi to veme. Bylo to teda na dlouho, to vymýšlet, ale myslím si, že asi jo, uvidíme, jak to pak ještě bude vypadat vzadu. No, takhle, ještě mi jde o tohle sto, to bych teda ještě, prosím, s dovolením si upravil tady. Modelování. Já bych tady potřeboval tu silnici trošku, aby mi vynikla zpátky. Jo. Nice, krásně se to tady schovalo. Já to ještě pak nějak přebarvím a předtím tak bych ještě udělal jako cestu, no ale ono už mi to nenapojí. A to je jedno, podstatně, že máme ten Stonecrusher, zaplať pámbu za ty dary. A jdeme se na to podívat, co jsme si postavili tady vedle pílí hned. Tady potom, že mám plutkom, abych mohl zase pokračovat. No, tady už stejně by nic nebylo, jo, je to dobrý, dává to smysl. Ale, co my tady máme? My tady máme vlastně diesel a dostaneme stone, což je vlastně to, co potřebujeme. Když se podíváme dovnitř, Stonecrusher. Opět krásná fabrika, tohle se postavila hned, což jsem mě zarazil, myslel jsem, že ji taky budeme muset stavit, takže teď nevím úplně přesně, jak tady funguje ten princip stavění, něco se staví, něco už můžete postavit. Ale, sledujte, diesel, stone. Tak nějak v pohodě, ale tady lime, gypsum a co je toto? Calcium carbonate 0 a tam potřebujeme dát nějaký číslo. Takže tím začneme dnes, nebo to bude dnešní náplň. Musíme teda doplnit diesel, to je první věc, jinak ta fabrika vůbec nebude fungovat. Takže doplníme diesel. Diesel doplníme úplně jednoduše, to už známe. A už jsem tam byl. Diesel doplníme, jo já jsem taky ještě teda, to bychom taky mohli vlastně si říct, protože proto mi furt ubíhají ty prachy. Ale já mám tady nějakého zaměstnance. Počkej. Ona tady roste zase ta cukrová třtina? Roste fakt, že jo? Takže ona se nemusí znova zasazovat, ona roste furt, dokud to nezoráš. LOL, a já to tady orám. No já jsem chtěl říct, že právě tady jsem začal orat, najmul jsem si zaměstnance, koupil jsem si pluh, proto jsem taky začal s mým penězma, ale to nebylo vidět, protože v offline jsem vydělával prodejem těch bordů a prodal jsem jich několikero. Myslím, že dvakrát jsem měl s těma čtyřma, takže skoro 200 tisíc a ještě plus házím zase do siláže samozřejmě. No ale chtěl jsem, aby tady to pole naleželo ladem, tak jsem to chtěl trošku zorat, trošku už se o ně začít starat. Což se mi povedlo, tu cukrovou třtinu, hele nic proti ničemu, já ji teda jako nechci sklízet. Ale tady to je za mě v pohodě. Tady jsem si koupil pluh ještě modrý a tady bych to chtěl, nevím, třeba pšenici nebo něco, ať to tu prostě neleží skladem, ale to skladem, ladem. Skladem to ležet může, ale hlavně ne ladem. Tak, a my jsme teda chtěli, ano, my jsme chtěli ten diesel.
To znamená, já mám diesel už tam vlastně připravený, takže já tady nechám ty přívěsy. Doufám, že je pak budu někde hledat a určitě zase nebudu vědět, kde jsou. Projedu 300 kilometrů kvůli tomu, abych hledal návěsy. Tak musíme, já něco mám ještě v té cisterně, těch 5% tuším, což určitě bereme. No zbytek tam doplníme, uvidíte hned, neuvidíme hned. Ono to taky zase samozřejmě bude chtít čas, jo, nebude to hned dneska, protože já kvůli tomu nebudu zase úplně popohánět 2 dny čas, aby se nám tam udělal kalcium karbonate, ale jen tak jakoby, až někdo třeba bude klikat na toto video, protože to bude, že jo, ten Stone Crusher, to bude asi hodně lidí zajímat a hledat, tak aby věděli, co tam je, jak se to chová, co to obnáší. To my už si tady potom postupně doplníme, takže já si tady dojedu pro naftičku, jak se to rýsuje úplně neskutečně, podívej se tamhle, ty brďo, to je pecka. A tady furt přešel o tom stromu, že bych ho ještě vykácel, asi půjde. Tady teda máme aglomeraci farmiců, úplně brutální. Nemusím si nadjíždět, nemám dvě cisterny, mám jenom jednu. No, počkej, dobře, já jsem zmatený, tamhle. Tak, ono, já jsem teď nepopohnal čas, ono jsem se podíval, kolik tady bude, ale já si myslím, že tady bude. Tak bude. A jo, hele, ono se dělá docela rychle ta nafta, zaplať pámbu za ty dary. Tak já to napojím, připojím. 14%, hele, ta. Bude tam toho, je toho dieslu, to je brutalita. Chtěl by to taky najít prodejní místa, abych se asi musel koupit tu benzínu. Já jsem tam zkoušel dojet, tam jak je u toho obchodu, jestli pamatujete, kdo pamatujete, nepojedu vám jí to ukázat, ale tam. Tak jsem tam zkoušel dojet prodat, jestli náhodou mi třeba nedá něco, čerpadlářka, nějaké prachy, ale ne, nemusel bych si to koupit, no ale taky by se na tom dal dobře vydělávat, jako ne, že ne, ale my jedeme furt ten PvP systém lomeno v Let's Play tutoriál, aby jsme si tady ukázali. Teď už budeme schopni velkých věcí, no říkám, teď to zase bude trošku na nějaký to timelapsování a nějaký ty práce dekorum, protože už to nemůžu strhnout, zase prachy dochází, takže tady taky potřebuji ještě počkat, že roste tráva, zase to poseču, sklidím, hodím do siláže trošku, do bioplinky, spolíhám na tu siláž hodně, že nás trošku zahojí. Ale ona je dobrá, když se člověk zasnaží, dá tam nespočet lžic, tak minulou noc mi to hodilo tu stovku a to je celkem fajn. Tak, teď jo, cesta dlouhá, cesta má 34%, 20. Diesel už se veze, diesel už fičí, ale vypadá to tu mocně, stvořil jsem industriální zónu. Tak, tady, šup, bombica, tak, kam chcete ten diesel, majstři, semhle. Přicouvnu. Tak, ok, naftička. Jsem teda, kolik se jí tam teda vyjde. A já si myslím, že asi tady nebude problém to zaplnit nějakým způsobem, počkej. To je strop? Už jsem ji tam vylil? To celou, fakt že jo. No a tady, teda, tady, takže tady tam máme diesel, a co, a nic. Máme tam zatím jenom ten diesel, a my tam potřebujeme ještě dostat stone. Stony se dají vyrobit i tady, je to takový jakoby převoz, nevím, no prostě můžu hele, tady ho vyrobit, jo. Teď když tam diesel. Počkám, až se to usadí samozřejmě, ale teď to štimulu. No počkám, já bych to vlastně popohnal. Přemýšlím, mám zásobu všeho se dělá, když popožením čas třeba na takovou 12, kdybychom si to malinko šoupli, já se jenom kouknu, kolik tu má místa na boardy a kolik je tam logů a tak. Uhlí jsme doplňovali, to tam bude, ale logy by tam měl být kolik, 10, 15, 12%, to je úplně v pohodě. Pole jsme vlastně zorali, takže já si myslím, že bychom teď vlastně to mohli, tak já to chvíli šoupnu. Třeba řekněme na těch 60, dáme to zatím do 10-30. Uvidíme, co se nám tady zatím vyprodukovalo. Když na to takhle jukneme, tak už tady máme první procenta, jo? Takže my si dáme takhle maximum. Stále nic, tak ještě musíme počkat. Asi teda, zjevně. 716 výplaty, jau. Tak, Stone Crusher.
Ještě posunem, nebudem se toho bát, pila jde dobře. Tak, tady by mělo by se vyrobit jakoby stone, nebo nevím, kde bychom si ho ještě mohli jinde sehnat, já se takhle ještě podívám. Počkej, to by mohlo stačit, nevím na mapicu. Ale myslím si, že stone jako takový jako komodita tady asi zjevně není, já teď si nejsem úplně jistý, já fakt tak jako, tady nejde úplně asi znát ty komodity všechny, to prostě je reálný. A myslím, že stone jako takovej, myslím, to je to tady, tady máme nějaký gravel, sand, to asi coal, stone, hele jo, ne tu stone, člověče. Tak stone bude muset těžit. Což mi neříkej, ale já si myslím, že jsem viděl, že se to dá i koupit tady. A? Vzít dvě palety. Aha. Jasný. Náplň stone a 25. Ono to tady takhle něčím nakládat, ale ono se to dá pro efekt jakoby vzít takhle rukou. No asi to není úplně házet kameny do tohohle rukou, asi není úplně to pravý, co byste chtěli, ale stačí tam dát asi ten diesel. Tak a teď by se to mělo nějak zapnout. Zajímavé, počkej, tady by se měli mít stone a počkej. Ne. 0, 0. To se nějak nezapíná? Zapíná, ne? Če. No ne, samo, ne, vůbec netuším. Ale musíme tam dostat nějak ty kamery do toho drtiče. A tady ten červený, tady to by mělo být podle mě. A? Teď jsem něco... Jo tady, pošr... O, aha. Počkej, už tam vzalo, jo? Ale no jo, no, podívej se na to. Ha, dobře já, takže musíme zapnout ten. Počkej, mě ne. Hele, už máme 50 trtíček kamenů a tím pádem bychom měli dostávat, když to zase trošku popošoupnu. No, a jsme tam. A už máme calcium carbonate, máme prvních 166. A takhle by měl fungovat Stone Crusher, tady já samozřejmě budu muset počkat, až se mi to zase nějakým způsobem dodělá. Takže vždycky teda musí se člověk přijít sem, on se dá i těžit, jo, to vím, že se to dá sem, jako chtělo by to asi nějakou žíci. Něco takového by se určitě v obchodě našlo, to si myslím, že je v pohodě. Ale tak jako jenom pro ukázku jsem chtěl říct, že to jde i dát rukou a hodit to sem, jo, což je zase úplně geniální tohle. Je dobrý, že nemusíte ten stone mít, že si ho tady můžete opravdu hned takhle tím dieslem, že první věc a jediná, co potřebujete, je ten diesel. Ten jakmile sem šoupnete, tak už to můžete rozjet. Což je taky důležitý, asi se to dá i dobře prodávat, ten calcium carbonate, to bychom se taky mohli podívat, jen tak, jestli se to vůbec vyplatí třeba, hele. Když se tady zrovna máme, takže nemusíme daleko, ale když se podíváme, 592, hele, ten limestone, ten tam taky vyrábíme, ten je za 1000, to si myslím, že vůbec není špatný, jo. Za mě teda, bych řekl já. Takže se tím dá taky docela i rozjet biznis. Učí to tady, řve to tady, ale je to pěkný, dobrý, tohle se mi teda povedlo. Už jsem měl vítr, že to nepůjde, že tam bude asi nějaký fígl. Jde to nádherně, takže tím pádem už nás dělí jenom chvíle, už jsem zase o traktor, už nás dělí jenom chvíle a v momenty a vteřiny o to, aby jsme si vyráběli už to svatý lepidlo a ty wood chipy. Boha, to je dost taky, 12. díl. Super, tak něco zasadit a vedle toho, podívat se teda, tady musím doplnit dřevo, to je jasný. Bordy ještě, to je pohodička, ty jsem odvážel. No teď už to chce zase jenom dělat a 10% je furt ještě dost. To znamená vzít John Deera, tady to nechat žít si vlastním životem, ať se to nějakým způsobem, až tam bude ten galbo nějaký trošku víc, tak a to bych zase potom asi v dalším díle si chtěl ukázat, tady to by měl být jenom o tom Stone Crusheru díl, což se víceméně ukázalo. 45 je to fakt dost, je to dost, ale mohli bychom si udělat nějaké timelapsové věci, čili něco hodit do siláže, připravit si nějaký dřevo. Tady vlastně já bych mohl odvozit ten resín, tím bych taky mohl začít, když už tu se mám to natočen. Potom samozřejmě ještě mám 100 000, takže nějaká úprava toho terénu. Asi jo, ale detaily minimální, to já dělám nejradši v offlineu, to je totiž nejlepší. No, ten resín by možná taky nebyl špatný prodat, člověče, já. Ta cena by asi nebyla špatná. A tak peníze tak nějak jsou zatím, ještě to nehoří. Teď jsem se vydal z těch bordů, trošku jsem vyprázdnil sklady.
je asi nejvyšší čas je trošku doplnit. Navíc teď mám už základní věci k výrobě lepidla, takže už se nemusím teď nikam hnát. Minimálně, ale tady do skladu si to určitě odvezu. Ať to tam nepřekáže, můžu se dělat další. To znamená, já vím u toho John Deera, tady toho, odvezeme ten pluh. To mám teda radost, že ta cukrová třída mě zase poroste, no nemám radost toho, že ji budu muset sklízet, ale mám radost toho, že jako se roste, to je fakt fajn. Tohle bych odvezl. Dojel bych pro ten srdcí stroj, co už se válí snad rok tam na tom původním poli, s kterým jsme začínali. Jde s ním rovnou na, nebo to musím ještě skultivovat, nebo... Jo, mám bych zapomněl tu věc na ty sídy, to bych si tady taky chtěl ještě dneska pořídit. Tyvo, garáže jsou velký, tohle přístřežky a nemám kam dát pluh, no, to je pecka. Tady jsem to chtěl ještě trošku taky namalovat a udělat to jako mámo, bych to rád takhle mezi, ale to by možná šlo. Už nevidím přes ten strom, ten půjde. A takhle. No, to si ještě postavíme, 100 000, to je akorát. Abych nemusel jezdit furt do obchodu pro ty big bagy, to je hrozný. Kordo, ještě když mám, no, teď to pole mám vlastně u obchodu, takže... No, ale s tímhle se mi teda moc neparkuje. Sakra. No. Tak, to je taky dobré, tohle mám teda uklizené, to nechám a tady bych to ještě potom přemaloval, ale teď to dělat nebudu, ale tohle koupím. Hele, tady fertilizer a tady bych potřeboval přesně tohle, tohle potřebuji koupit 100%. A mohl bych to nechat asi, hele, možná i tady by to nebylo špatný. Asi jo, viď, jako kam to spát, tady to bude po cestě všechno. Takže jo. No, tady krásně můžu nakoupit, že jo, mám tu trigger všechno. A nemusím se ženírovat, ale pak mě napadlo, že jsem v tom. Tady bych mohl dát takhle barvičku. Tady jsou totiž zajímavý ty štětce totiž, tady dáme X. Tady jsou takovýčky, já si zmenším ten, tohle. Tady se mi třeba líbily takový ty desky, nebo taková ta země, taková půda tady. A i to třeba bylo fajn, to si myslím, že to bych dal takhle semhle. Buď už jako semhle, jako ten chodník. To třeba... No, to vypadá lépe, trošku jen tak zlehka. Takže jo, už to nekřičí, ale tenhle chodník, ten se povedl. No, tady budu skoupit ty CD, co jsem taky chtěl, 75 000. Ukaž, kontrola. Jo, to je dobrý, tady to kamenivo je dobrý. No, ale tak vypadá jako lépe. Ale tu myčku jsem nevyřešil, no to nevadí, tak prostě tady bude vapka někde, no to je úplně v klidu, tady ještě pak na druhé straně nějaký prostor, to si vykácím, vymyslím, promyslím. Jop, už se to začínám trošku lépe cítit. Tady to bude dobrý na kombajny, no tady to jsem trošku přepísk, tady tu fabriku, ale hej. Jdeme pro ten secí stroj, to je důležitý. A doufám, že mi to půjde, protože nevím co, úplně přesně, a stupšenici ne, ten sorgum bude asi nejvděčnější, nebo respektive zatím. Vysoká poptávka, hele.
Kor. Počkej, jako to, to myslíš, že se musím najec? Že se musím najec? Jako trakem? No to snad ne, pro boha ne. Co je to tam psalo? Ještě raz se podívám. You can buy seeds, lime and herbicide. No, tak proč mi to nechceš? Nechceš koupit. Je tu i to. No. Prosím jedno zakoupení. A zahájit plnění. No jo. Jau, těch peněz. Jau. Tak, OK, za 1500. No. A tak, co si pamatuju, tak ten sorgum by to mělo dát s tou jednou tou. To je dobře, tam můžu koupit to hnojivo a všechno. To mi hodně pomůže usnadní práci. No a teď zase potřebuji nějak vydělávat, jo. Vydělávat a zase to tady stavět, dekorovat, představovat a zase se připravovat na další věc. Přece jenom potřebuji taky ty mosty dostat se v té srandane, že jsem ještě ani nebyla, no, vůbec neznám ještě další části té mapy, ne, a tak dále, že jo, skupování dalších pozemků a nějakým způsobem se trošku zase jiným směrem a prozkoumat to tady vše skleníky, tady tolik věcí, co bych ještě chtěl objevit, no, potřebuji zase něco vydělat, ale to vydělávání jde, ty bordy mě mile překvapily, já si myslím, že zase za chvíli objevíme další věc, co by nám zase mohla něco vydělat. Tak, se zase tím sorgonu se teda s váma rozloučím, protože dneska jsme si ukázali, dneska to hlavně bylo o tom Stonecrusheru, ten jsme teda si vyzkoušeli, ten funguje, mám radost, celkem obstojně. No a příště určitě glue, wood chipy, všechno to doplňovat, hustit to do skladů, prát to tam a příště si uděláme třeba nějaký prodejní díl, bychom se mohli něco vydělat, já naperu siláž, udělám novou siláž, možná nějaký stream bych pak mohl udělat, nějaký offlineový práce na streamu, ještě uvidím, jak to bude teď časově vycházet, ale asi tak nějak bych to viděl já, no. Takže ode mě všechno, já děkuji za váš drahocenný čas a přízeň, podporu, budu se těšit u dalšího videa a do té doby se mějte krásně a čau.